k meditaci zvu každého, kdo cítí strach, obavu, úzkost, nebo chce je na chvíli propojit svůj mysl, srdce a tělo. Kdo má a chce, může si zapálit svíčku, aromalampičku, nyní zaujměte polohu, která je vám příjemná. Ideálně v sedě. Kdo zůstane vzhůru, může ležet. Můžete zavřít oči. Jakmile máte pohodlnou polohu, pozorujte svůj dech. Sledujte nádech, jak jde váš dech do plic, do bříška a do celého těla. A teď výdech. Jak jde od konečku prstů, bříškem, hrudí až ven. Uvolněte celé tělo. Uvolněte si své nohy. Můžete s nimi lehce pohnout. Uvolněte prsty na nohou, kotníky, lýtka, kolena, stehna, zadeček, pánev, bříško, hruď, ramena, paže, lokty, předloktí, zápěstí, prsty, krk, hlavu, ústa, oči, tváře. Nyní si představte krásné místo v přírodě. Je tam svěží vzduch, příjemná teplota. A na tomto místě je i váš strom. Díváte se na krásný, silný strom. Jděte k němu. Kdo chce, může se stromu dotknout, obejmout ho. Představte si, jaké by bylo být tím stromem. Mít tělo silné, jako kmen, pevné, hluboké kořeny a silné větve. Stejně jako strom,
čerpáte živiny ze země. Jste plní síly, zdraví, jako váš strom. Stejně jako váš strom, máte k výživě země stálý přístup. Tato energie zdraví a síly je tu pro vás stále. Uvědomte si tu zkušenost čerpání síly a zdraví ze země. Nyní poděkujte svému stromu. Poděkujte zemi, že je tu pro nás vždy. Vždy nám dává sílu. Až vyjdete ven, rozhlédněte se po zemi kolem sebe a usmějte se na ní. Nyní se vraťte zpět plně do svého těla. Poděkujte svým nohám, zadečku, pánvi, bříšku, hrudi. Poděkujte svým rukám za vše, co díky nim můžete a děláte. Poděkujte svému krku, své hlavě, svým ústům, nosu, očím a všem orgánům ve vašem těle za vaši mimořádnou spolupráci. Vraťte se ke svému dechu. Chvíli ho v klidu a v pohodě pozorujte. Jakmile budete chtít, otevřete oči a ukončete meditaci. Děkuji vám za tuto krásnou a společnou chvíli.